prostě jsme soupeři, který jsme si úplně nepřáli. Určitě je to tým, který v pětce možných soupeřů patří na první pohled těm nejtěžším. Kvalifikační skupině Belgie byla za Španělskem, který vlastně jediný body ztratili v zápase s Belgií. 7-1-1. Jejich celkový herní projev úplně neznáme, ale předpokládáme, že nebude moc slyšet těch předchozích, kdy jsme s nimi hráli několikrát přípravné utkání na různých úrovních. Poslední utkání z 21. vlastně jsme měli těsně jako přípravu před mistrovstvím Evropy v Gruzii, kdy jsme remizovali Belgičanama v přípravě v Pinatáru, kde si myslíme, že ten její herní styl dokážeme odhadnout. Samozřejmě skóre 13-6, který měli ve skupině, tak ukazuje na solidní nebo na výbornou práci vepředu, ale 6 branek je prakticky míň než třeba ty nejlepší týmy, které prošly kvalifikací. Čili je tam určitá vyváženost a věřím, že dobrým výkonem, dobrou přípravou a kuráži a odhodlaností týmu, který jsem naposled cítili teďko na důležitých posledních utkáních kvalifikací, tak dokážeme takhle kvalitního soupeře zvládnout a postup na Euro bude náš.